Jdeme na to. Odbočte vpravo. Na druhém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vlevo. Tak to byla bezva jízda. Všechno je připraveno, můžeme jet. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Použijte první výjezd. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Držte se vpravo.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Seďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Odbočte vlevo.
Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Konečně jsme na místě.
Jedeme. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Dorazili jste do cíle.
Fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
Jeďte rovno. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
Sjeďte vpravo.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
No a je to za námi. Thank you.
vzhůru do práce,